Podlaze na nový seriál Zombie Apocalypse. Teďka tohle to bude nový tohle to bude reklama. Jak se to všechno stává. Jižní Korea vyslala na Českou republiku atomovou bombu. A Češi se na to vůbec nepřipravovali. A tak ta atomová bomba zasáhla všechno. Kromě jednoho člověka. A všichni jsou. A to je tahle ta úchylná ženská. Tahle ta úchylná ženská to jedinou nezasáhla ta bomba. Jinak všichni ostatní se stali nemyslícími židami, které potřebují maso a chtějí sežrat, aby doplnili svému vládcovi